Imperialistických dravců a vy si chodíte pro rozum k Pečkům, Weimannům, Rothschildům a Prajzům, abyste se naučili vydírat pracující lid ještě lépe než dosud. Nenechte špinit poctivá jména! My jsme stranou československého proletariátu. A my se chodíme do Moskvy učit. A víte co? My se chodíme do Moskvy od ruských bolševiků učit. My se od nich chodíme učit, jak vám zachroutit krk.